Takže já vás tady vítám. Moje jméno je Martin Faznica a dneska jsem si pro vás připravil takovou kratší prezentaci o tom, jak jsme válčili s přechodem na bottom navigation u naší aplikace. Takže původně jsme to měli s droverem klasicky a přešli jsme teda na bottom navigaci, vypadá to plus minus teďka takhle nějak. No, takže začneme. Úkol zněl jasně, udělejte to stejně jako iOSáci. Akorát, jak vlastně? Protože jsme tak nějak jako zjistili, že iOS si může vlastně udělat pár změn a jsou vyřešený, ale na Androidu bohužel Google tak nějak přeběhl sám sebe. A na bottom navigaci víceméně, jakože nebyl Android vůbec připravený. Takže jsme začali trošku válčit. Začali jsme zjišťovat co a jak, proč a kdy. A první takový rozhodovací proces byl mezi aktivitama a fragmentama. Jestli uděláme single activity aplikaci, nebo každý stack, jakoby každý ten tab bude mít vlastní aktivitu. A to jsme zjistili teda, jeden z těch důvodů byl, že vlastně Java Activity mají docela dobrý memory management a víceméně celá aplikace byla v aktivitách, takže to jakoby teoreticky nepotřebovalo nějaký extra velký změny a překopy. Bohužel to mělo samozřejmě i mínusy, a to třeba to, že právě to, kdyby jsme využili to, že ty aktivity budou mít každý, nebo každá aktivita bude na svém stacku, tak mají vlastně i svůj vlastní task, tím pádem, když vlastně hodíme apku na pozadí nebo tak, tak vlastně vidíme, že je tam jakoby ta aplikace čtyřikrát, nebo podle toho, kolik máme tabu, což prostě nechcem. A to prostě nešlo žádným způsobem vyřešit, takže to byl poměrně zásadní minus. A pak třeba to, že jakýkoliv přechody mezi aktivitama prostě nejdou nějakým způsobem jako customizovat úplně jakože dokonale. A nejde úplně handlovat prostě ty callbacky a tady ty věci. Takže jsme se nakonec rozhodli, že teda přejdeme na single activity s fragmentama. Proč fragmenty? No, protože jsou docela flexibilní, dá se s nimi dělat docela dost věcí. Třeba co se týče layoutu a tak. Na mobil a na tablet není potřeba až tak nějakých extra velkých zásahů. A mínusy, no, tak jsou to fragmenty, občas si dělají, co chcou. A ten jako nejzásadnější problém byl ten, že vlastně jsme museli víceméně celou aplikaci předělat na fragmenty, což bylo docela dost práce, ale nakonec si myslím, že se to docela vyplatilo. No, teďka nastal další problém, a to, jak vůbec budeme zpracovávat tu navigaci v aplikaci. Měli jsme dvě možnosti, a to buď si vyvinout něco svýho, anebo zkusit najít nějaké už existující řešení. No a tak jsme nějakou dobu googlili a nakonec jsme se teda rozhodli, že budeme mít teda, že využijeme nějaké už existující řešení. A vítězem tohohle výběru se stal Fragnav. No, pro nás víceméně splňoval úplně všechno. A věci, které teda nesplňoval, tak slibovali nějaký RC verzi, které nakonec teda splnili. Takže jsme akorát chvíli čekali a došlo to. Jinak, proč tohle a proč jsme nepoužili třeba Android Jetpack, nějaké věci z těch support librarek. No jednak, protože jsme to řešili ještě než s tím vlastně vylezli ven, což byl jeden problém, že už jsme vlastně měli už udělané nějaké řešení a půlku aplikace už jsme měli více méně předělanou. A další věc je, že ta navigace je super, co se týče fragmentů, ale bohužel
nepodporuje ten multistack. Takže vlastně by si to člověk musel zase handlovat sám, což nechce. No, takže teďka si řekneme něco málo ohledně toho Fragnaru. Tak mám nějaký ukázky toho, jak s tím pracujeme. Jinak základní implementace a všechny potřebné věci jsou samozřejmě na GitLabu, na GitHubu od tvůrců. Takže je to, práce s tím je víceméně docela jednoduchá, protože je to na to docela, je to docela jakože customizovatelný. Víceméně se může člověk rozhodnout třeba víceméně, co s těma fragmentama bude dělat. Jestli třeba bude držet v paměti všechny, jestli je bude zahazovat všechny, nebo tak. S tím jsme taky tak nějakým způsobem jakože laborovali, aby to nebylo jakože úplně náročný na paměť, ale zároveň prostě, aby se nemusel po každým switchu tabu inicializovat ty fragmenty, protože u nás jsou docela složitý výučka a některé ty věci fakt docela dlouho trvají. Takže nakonec jsme došli do fáze, kdy teda udržujeme čtyři základní fragmenty, respektive na každém tabu jeden fragment, s tím, že teda se neinicializují hned při startu aplikace, ale ve chvíli, kdy jsou potřeba. Takže nainicializuje se první fragment, ten, co se zobrazuje jakože hlavní, a po switchu tabu se pak vlastně, že nainicializuje ten druhý, a ten už pak zůstává normálně v paměti a při switchu tabu se pak vlastně akorát schovávají. No jinak je to samozřejmě teda daleko náročnější ta aplikace než na paměť, než byla, když jsme měli jakoby single activity. Akorát to je prostě daň za to, že to jakoby nějakým způsobem funguje, protože uživatel jako nechce čekat, když prostě switchuje taby a to. Nevypadá to dobře. Chcem, aby ta aplikace i nějak vypadala, že jakože svižná, tak. Takže jsme museli zaříznout pár starších Androidů, což jsme museli i kvůli tomu, že se k nám teďka tak nějak dostává nějaký pokusy s React Nativem. Takže lehká daň za to, že jsme víceméně zavedli takovéhle věci. No, jinak další problémy, s kterými jsme se víceméně setkali při implementaci, tak byl třeba zrovna bottom navigation view, což je komponenta přímo od Google, která je sice super, ale dosáhnout něčeho takového je docela problém. Mysleli jsme si, že jakoby podporu tady těch notifikačních bedžíků, tak jakože to umí. Pak jsme zjistili, že to úplně neumí. Takže zase nějaký hodiny googlení a hledání nějakých řešení. Možná ještě před tím jedna věc, a to, že už len takto mať tě 4 ikony vedle seba rovnako. Jo, ano. To taky, protože vlastně materiál design je takový, že vlastně popisek je vidět vlastně jenom u okruhu tabu a ostatní jsou vlastně níž a mají to schovaný. Tak to jsme museli taky pořešit přes Kotlin Extensiony a přes Reflexe. No a co se týče těch bedžíků, tak jsme samozřejmě googlili teda, co použít. A na náš kus jakoby většina těch knihoven, který jakoby lidi vyvíjeli, tak byly jako strašně masivní a měli toho úplně moc zbytečně pro nás. Takže jsme si nakonec teda napsali svou. A je to takový jakože lehkej hack, jenom kdy máme vlastně custom widget, a jelikož Google to má víceméně všechno schovaný a nedá se úplně dostat ke všem informacím nebo datům, co tam je, tak je to hacknutý víceméně přes ty item indexy a nějaký pozicování těch
ikonek podle toho. Plus máme to napojení teda přes data binding a nějakým způsobem to teda funguje. Myslím si, že dobře. A další problémy jsme s ním úplně neměli, takže uvidíme, jestli se něco objeví nebo ne. A nebo jestli Google přijde s něčím svým. Otázka. No. Další takový docela problém byl s koordinátorem layoutem. Protože opět Google předběhl sám sebe. A to, že celý koordinátor layout je sice super, akorát není připravený na to, že člověk přepíná mezi těma tabama, kdy vlastně jakoby využívá toho fit system window a jakoby transparentního status baru. Že on vlastně, když se člověk switchne mezi těma tabama, anebo skočí na jiný fragment, tak vlastně, kde to vlastně člověk nechce, tak on si špatně přepočítá velikost a buď vlastně ten celý layout vlastně posune nahoru, nebo ho zmenší dolů podle toho, jestli byl předtím ten status bar aktivní nebo ne. Takže s tím jsme bojovali taky docela dlouho a nevyřešili jsme to teda, takže nakonec jsme museli dojít k tomu, že jsme ty layouty museli trošku upravit a vzdát se toho krásného efektu, kdy nějakým způsobem nám třeba fotka přechází krásně do toho baru nebo tak. Jako byly tam nějaký pokusy, kdy jsme jakoby forsovali nějaký přepočítání té velikosti, ale fungovalo to prostě v, řekněme, prostě 20% těch případů, co můžou vlastně nastat. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. No a poslední takový zápas byl sám s toolbarem. A to tím, že člověk zase, jak se přepíná v té navigaci, skládá do stacku ty fragmenty, pak jde na jiný stack, tam je zase skládá. Tak každý ten fragment má vlastně jakoby svůj toolbar. A problém byl, že vlastně každý si na to chtěl nějakým způsobem šahat a chtěl zobrazovat. Takže jsme museli vynutit nějakým způsobem vždycky akorát ten jeden aktivní a ostatní jakože násilně schovávat, aby to nedělalo prostě bordel nějaký. No a to je asi tak nějak za mě plus minus všechno, že jsou nějaké otázky. Ani Kačenka se nezeptá. Kačenka o tom ví docela hodně, takže neví, co se nám dobře, já se teda zeptám, jak ta aplikace potom vypadá po tomhle designu. No, to můžu ukázat klidně. Víceméně tam byl ten screenshot jeden na začátku, ale jestli chcete vidět aplikaci zaběhu, tak to asi není problém. Já si tady akorát nastavím AirDroid a něco vám nastreamuju. Jo, se ještě teda připojím na Wi-Fi nějakou tady. Já bych se teda zeptal do publika, jestli někdo řešil podobný problém v aplikaci, stop navigaci. Překvapivě slyšela věc. My jsme zjistili, že iOS si to předělal během týdne. Je to tak, no. No nevím, jak to bylo úplně živý, protože ta Wi-Fi na tady úplně běhá. Tak. Co to je ten AirDroid? To je
nějaký remote desktop nebo to? To je aplikace víceméně servisní na Androidový zařízení. Dá se s tím dělat úplně všechno. A je tady právě takový hack, kdy člověk, když si chce udělat screenshot, tak mu to vlastně streamuje obrazovku. A mají jakože webu, kde si udělat účet a normálně jakože i tak vzdáleně přes web se na to dá nějak spravovat ten telefon a tak. Mm-hmm. A nebo on vlastně vytvoří jakoby klasický server a přes prožit se na to člověk připojí a... Je to sfinancování, je to free? Nebo prosím? Je to sfinancování toho Airdroidu, je to free? Airdroid je free. Yeah. Mm-hmm. Myslím, že placená verze je pak akorát, když je člověk právě připojený jakoby přes ten svůj login a je vzdáleně se na to připojit. Mm-hmm. No. Tak, mě už se načítá apka, akorát tady to ještě není vidět. To trochu slečalo. Jo, no, bohužel. No, vyfinovalo, ale záleží, jak to zvládne ten router, no. On zase, pokud je tam hodně zařízení připojený, tak on to nesmíhá pinkat mezi sebou, že jo. Pokud to má nějaký slabší procesor a ramky, tak to... No. Ještě vůbec nic nevidíme. Já vidím, že nic nevidím. Jo, tak já to ještě tady můžu tohle trošku upravit. Snad to bude lepší. No. Co bude vaše? Má to být naopak. Jo, jasně. No, je to lepší. Skočilo toho trochu víc? No, uvidíme, no. No, anebo vám můžu půjčit telefon, každý si to může prohlídat. To je další řešení. Je tak aspoň nějaký screenshoty nebo něco takový levo? Jo. Já si to dokážu, nebo aspoň já dokážu představit, když... Ono to za chvíli asi fiče. Já s tím teďka nebudu chvíli nic dělat. A on to dobrý. Vám ukážu nějaký screenshot, já přemýšlím, jestli máme někde v prezentaci. A nebo jo, já mám možná na lokálu nějaký screenshoty. Jo, určitě máš. Zde míček. Teď vám tady ukážu své soukromé soubory. Můžu vám ukázat teda screenshoty, to je teda ještě z Navigation, teda z New Visual Style, takže tam jsou i teďka jiný barvičky. No, tohle jsou zrovna obrazovky, kde není ten tabár, to jsou jediný, máme tam pár aktivit, kde teda není, což je třeba booking a tak, aby se člověk nedostal ven. Tak to vypadá, že tam něco je. Jo. Search bookings, messages profile. Mhm. To je ono. To je ono, no. Jo. Takže tady zrovna nic není. No, takže jako ta bar tam normálně je. Víceméně skoro pořád, říkám až na pár aktivit, kdy jakoby fakt nechceme, aby ten člověk se odsud odešel. Třeba rozevřený booking, tak nechceme, aby se přepínal mezi tabama. To by ho buď dokončil, anebo ho zrušil úplně. A je škoda, že nefunguje ten internet úplně dobře, protože
Live by to bylo asi lepší vám to ukázat. Já to zkusím ještě jednou. Můžete přes ANVčku? Jasně. No video ne, to je jenom capture. Jinak co bylo zajímavé ještě na tom... Co ještě záleží, že vyjdu na telefonu. No je to... Nebo je lepší, no, přes odpod. Zkusím si udělat spod. Bylo zajímavé, tak jako řešení Deeplinku, to bylo docela kutilka. Kdy vlastně jakoby různé ty fragmenty v těch tabech odkazují na jiné fragmenty v jiných tabech, takže jakoby museli jsme řešit to, že jakoby děláme nějakou action, jakože vůbec děláme jakoby deeplinky do aplikace, to znamená, ta aplikace se musí rozhodnout, na jaký ten tab se má přetnout, respektive to nám vyřešil ten fragnav, pokud se nemýlím, že vlastně my definujeme, jaká ta obrazovka je na nějakém tabu, a on se přepne do toho správného tabu. To jsem já definoval. Jo. Fragnav nám jako velmi pomáhal s tím managementem těch multiple stackov, jako v podstatě nejdůležitější věc na tom, na té navigaci teraz je, že jsou tam čtyři taby a každý z nich má úplně nezávislý stack fragmentov, ku kterým je možné se vracať. Případně to, co si ty spomínal, že je možné nějakým preklikom vlastně vstupovat do toho stacku, případně ho modifikovat takým štýlom, že by se odhodili nejvrchnější fragmenty a updateoval by se ten konkrétní. A jo, no, tomto jakože byl fragment strašně jako prakticky bez bugů a jako mali to otestované chalání a jakože stále na tom se pracuje, takže za nich super. Dobře, takže mám to představit tak, že v podstatě každá ta služka v té navigaci má svůj vlastní stack těch fragmentů a každá vlastně tam řeší, dá se říct, jinou úlohu, ne? To tak. Jo, a každá ta úloha má vlastně svůj vlastní stack. Ano, přesně tak. No. Víceméně to nějakým způsobem tematicky, jednak prostě, že jo, hierarchicky, kdy... Jasně, protože tam třeba search, já nevím, tak třeba pod tím si představím, že první obrazovka, první na stacku, že tam bude nějaké to vyhledávat, nějaké to vyhledávání jako takový, ano. Druhý bude výsledek a třetí bude třeba detail, nebo jak si to máme? Jako mohlo by být, není to úplně ten case, který máme, jako kdyby, ale v případě searchu to nie je asi až tak zložité. O mnoho väčšie ako tá logika, alebo tam, kde sa to dobre dá popísať, je možno niekde pri tých bookingoch, kde je zoznam všetkých bookingov, ktoré sme mali alebo budeme mať, teda ako budúce aj minulé. Potom sa dá roztvoriť detail vlastne každého jednotlivého, to je ďalšia položka. A z detailu je ešte je vlastne strom ďalších možných fragmentov, ktoré už riešia špecifickú oblasť v tom detaile. Prípadne je potrebné dodať číslo pasu, takéto veci a to sa vlastne ukladá na tie jednotlivé stacky. Samotný search ako taký, tak tam je len nejaká úvodná obrazovka, ktorá, neviem, či tam niekde na tom screenshote bola vidno. Ale tam je ako nejaká landing page. Jo, tak v podstate zo searchu sa v podstate ide už do activity, ktorá je mimo tohto, multiple tab stackov. Je to samostatná aktivita, je to ten booking, kde už sa venujeme tým jednotlivým veciam toho, tej nejakej tej objednávky. No, to je páne, to je trošku zvýšenejšie. No. Tak. Takže jo. Takže třeba tady mám ten stack s tím searchem, kde tady mám zda nějakou landing pageu, kde se pak můžeme vlastně rovnou dostat do nějakého searchu. Ale jsme vlastně v tom prvním tabu pořád. Jo, toho jsem v prvním tabu. Teď se můžu switchnout teda do druhého, kde mám třeba nějaký bookingy. Teďka teda si odevřu třeba nějaký detail. Detailů se můžu udělat třeba do ticketu, i když tohle už jsou teda, tohle už není třeba fragment, který je ve stacku, ale už je to jakoby child fragment toho detailu. Jo, třeba tady, když si odevřu, tak tohle je zase jakoby další fragment ve stacku. No, teď se můžu switchnout zase na nějaký další tab. Je to třeba moc není. Třeba price alerty. Teď se vrátím zpátky na search. Search je tady tak, jak byl.
na Bookingu. Teďka vlastně, když máš zpět v navigaci, tak se mi to vrátí na ten detail toho Bookingu. Takže, jak je vidět, tak taky se nějakým způsobem nevýchají. Fakt každý ten tab si drží to svý pořadí. Co znamená, že jak vidíte na search? Teď? Co zkoušel? No ale je pravda, že třeba teďka, když kliknu search now v tom, tak se mi to přeplo na search, protože to tak, že vlastně jsem se odsud přesunul do jiného tabu. A tu jsme teda říkali, že uživatelům, že trošku mat, tak jsme udělali vlastně indikaci, nevím, jestli to tady bude vidět, tak modrý ripple efekt, že se jakoby změnil ten tab. Jakoby, když kliká člověk, tak to má klasický ripple efekt jakože material designu, nebo spíš ten defaultní androidový, což je vlastně nějaký šedej. A my máme vlastní ripple efekt, pokud právě člověk se dostane tou navigací na jiný tab, aby si toho nějakým způsobem všiml. Takže třeba na iOSu to mají řešený tady tyhle ty obrazovky modálně, takže jim to nevadí. Ale u nás vlastně jsme se potřebovali, protože naše architektura je udělaná tak, že jakoby může mít vždycky jenom jeden search, tak, nebo jednu instanci searche, tak to musíme řešit tady tím switchováním těch tabů. Takže jsme vymysleli tady ten ripple efekt, no. No, dobře vidět to není, ale nějak se... Ale jo, když se na to člověk soustředí, tak je to vidět. Takže co se týče navigace, tak asi takhle nějak to vypadá. No, ještě teda nějaké otázky, nebo chtěl byste v té aplikaci... Kolik vás na tom pracovalo? My dva. No. Říkáš, že vám to trvalo nějak dlouho, jakože to bylo, že jo? No... Kdyby vedl projekták, ale... No, nás to tak dlouho nebylo. No, nebylo to až tak dlouho. No. A se kolem toho se dělali jiný refaktory, který to s tím úplně nesouviseli. Čekali jsme na featury a tak, takže... Veľa nám aj trvalo v podstate taká tá nejaká príprava, prichystať tie pôvodne aktivity, prehodiť to do fragmentov. Samotný fragment a proste možno vyladenie nejakých problémov to by bolo ako za 2-3 dní. Mm-hmm. Ale fakt, že sme museli prepisovať ako polku aplikácie, v podstate z aktivit do fragmentov, riešiť tam nejaké problémy, ktoré s tým súviseli a tak ďalej. No, měli jste jakože nějakou přípravu na ten projekt, jakože ve který jste třeba dokázali odhadnout, jak dlouho to bude trvat? My vždycky musíme odhadnout, jak dlouho to bude trvat. Jo, no, jakože jste se trefili třeba tím odhadem. No, jak říkám, ono to bylo těžké v tom, že my jsme jakoby nebyli závislí sami na sobě, jakoby na naší práci, a byli jsme závislí i na práci ostatních týmů. Takže to se jakoby špatně odhaduje, ta práce. Jako. Jinak za nás si myslím, že jsme to asi zvládli. Já nevím, jako my sami o sobě, či jsme byli pozadu, jako mali jsme tam nějaké prestoje, teda, ale respektive jsme čakali na těch featurey, no. Ale... Jako celkově to zabralo asi 2 měsíce i s tím, že se přitom dodělávali jiný věc. A jakože ty odhady jsou vždycky mimo, ale jakože museli jsme si na začátku udělat ten research vůbec, jaký technologie nebo jaký postupy vůbec můžeme použít, protože jsme byli úplně jako naslepo v tomto. A zas tak moc aplikací to neřešilo zatím, a nebo to řešili ani kde se o tom nepochybili, takže jsme si museli udělat research vůbec, jak to udělat. Já dneska vím, jak to robí YouTube například. Ako si udržujú vlastne multiple stacky na tých jednotlivých taboch a robia to vlastne v single aktivite so 4 fragmentmi, respektíve počet fragmentov, toľko koľko je počet tabov dole, čiže v našom prípade boli 4 a celý ten stack, ktorý sa vo vnútri deje, je riešený pomocou child fragment manažera, respektíve child fragmentov. To tým je zaručené vlastne, že bez žiadnej navyše knižnice tam majú nejakú formu stackov, ako keby, to je tiež určite ako varianta do budúcna. U nás bolo aj to, že u nás vlastne v podstate tie child fragmenty už niekedy tam existovali a vznikali by tam ešte ďalšie, hlbšie levely.
si myslím, že by už nebylo úplně ideálno. Jo, ono vlastně Google doporučuje, nebo já asi to bylo někde napsané, že jakoby každý ten stack by měl mít vlastní historii, to znamená, že to přepínání mezi těma stackama by nemělo probíhat, ale to je jako dost věc názoru si myslím, a za druhý pro nás to fakt nebylo technicky možné, takže jsme zvolili tu variantu, že jakoby každý ten fragment má jakoby svůj domovský tab. Tam, pokud si má otevřít, tak vlastně ten tab se přepne. Mm-hmm. S tým to jinak takisto, ale pracuje aj Navigation Architecture komponenta predstavená na Google I.O., ktorá vlastne umožňuje zviazať jednotlivé fragmenty s nejakým presným domovským tabom, a či už na dvoch riadkoch nejaké spojenie prebieha medzi tým navigačným kontrolérom, ktorý za tým všetkým stojí, a bottom navigation view. A v podstate veľmi jednoduchou úlohou je možné zviazať tie fragmenty s tabmi, a či už to prepnem ja ako user kliknutím alebo tapnutím na tab, alebo bude nejaká iná fragment transakcia proste spravená nejakým iným spôsobom, on tomu rozumie a bude zároveň vždycky synchronizovať ten fragment alebo respektíve ten vybraný tab s tým, ktorý je ktorý fragment je zobrazený. To je strašne komplikované, jak toho by mal. Ako on Google dělá teďka to, že hodně věcí schovává, aby a nějak to funguje na pozadí, a zase s tím přibývá jako jiný problém. Člověk občas neví, co to vlastně dělá. Ale náš největší a asi nevyriešitelný problém je naozaj ten koordinátor layout, kde problémy, ktoré on spôsobuje, sme neboli schopní ani poriadne odladiť, a museli sme v podstate koordinátoru sa podriadovať. V podstate nedal nám žiadnu možnosť. To, ako je to všetko napísané a ako to zázračne zrazu nefunguje, to znamená. No. Hmm. Ťažko sa s tým dá niečo robiť. Tieto slova môžem potvrdiť, pretože ja som to používal tiež na mojej bakalárskej práci a tam som mal tiež dosť problémy s koordinátorom layoutom a potom navigation. To spárovať dokopy. Dokonca ja som tiež nakoniec v bakalárkevku vyhodil ten koordinátor. Takže asi tak. Takže jo, tak asi děkuju za pozornost. A.